Tak v programu bylo uvedeno Radim a hosté, takže teď přišla ta chvíle pro mě, samozřejmě ta oblíbená část programu. A potkal jsem tady nového kamaráda, výborného hudebníka. Přivítejte Andrew Cromshaw. A samozřejmě jsme neměli čas nic nacvičit, ale věřím, že oba dva jsme strávili dlouhá desetiletí hrou na svůj nástroj, tak jsme si řekli, uděláme to tak, jak se vždycky hrála hudba už úplně od počátku, že se poslouchá jeden druhého a inspiruje se jeden druhým, takže bude to improvizace, ale nic nějak šíleně divokého, prostě taková improvizace se srdcem a duší. Thank you.
Mišo. Nakoniec sme skončili v rytmu 5, obľúbené to číslo ze základnej školy.